Ahoj, dnes píchnu do vosího hnízda. Téma peníze ve vztahu. Máte je oddělené nebo je hážete na jednu hromadu? Já totiž vidím spoustu párů, které mají oddělené peníze a přitom nevidí důsledky a souvislosti, které to v dalších oblastech jejich vztahu má. Důležité je si uvědomit, že podmínkou sladění se partnerů na stejnou vlnu, stejnou vibraci je společné jídlo, společná postel, takže milování, společná vize, sen, životní cíl a za čtvrté společná kasa, to znamená společné peníze. Takže nejde vytvořit spokojené partnerství, pokud budeme mít vedle sebe, vedle svého partnera ještě milence. A stejně to tak nejde, pokud budeme mít oddělené peníze. A teď, co přináší oddělené peníze? Představte si, že třeba jdete na večeři a byl to tvůj nápad. Večeře nepatří do společného rozpočtu, je to něco navíc. A když je to tvůj nápad, budeš to platit ty? Jak se asi musí cítit muž, když za něj platí žena? A jak se cítí ženy, když muž nechá za sebe platit? Nebo situace, kdy si musíte předem přesně vyjasnit, co se bude hradit ze společného rozpočtu a co se z něj platit nebude. Nebo po každém nákupu musíte vyložit všechno na stůl a společně rozhodnout, co platí, co se bude platit ze společného a co si zaplatí každý zvlášť. Takže tvoje vložky, tvůj lak na nehty, jeho kolínská, jeho láhev whisky. Jsou to běžné denní věci, kterými se budete zabývat a které vás budou otravovat každý den a pořád dokola. Protože tohle rozdělování, kdo co zaplatí, vždycky bude vyvolávat nepříjemné emoce a vždycky bude vyvolávat konflikty. A další otázkou při oddělených financích je, kolik každý bude dávat do společného rozpočtu. Půl na půl? Nebo podle výše platu? Nebo podle jakého klíče? A co když jeden z partnerů třeba nemá zrovna žádný příjem? A pak nastává situace, kdy se ten, kdo nevydělává nic, cítí jako přítěž, jako žebrák. A může to být třeba žena na mateřské dovolené. A ten, kdo dočasně všechno táhne, může mít pocit, že ten druhý je koule u nohy a může tomu to dávat taky pěkně najevo. Oddělené finance ukazují na oddělené partnerství. Třeba máte pocit, že vám oddělené peníze přináší nějakou formu svobody nebo nezávislosti, že se nemusíte jeden druhému zpovídat z toho, co kupujete a za co utrácíte. Je to ale velmi mylný pocit, protože oddělené finance přináší mnohem větší závislost, protože je ve vás neustále přítomný pocit, že jste na všechno sami. Co když se stane, že přestanu peníze vydělávat? Co když onemocním? Co když mě vyhodí z práce? Zkrachuje mi firma? Co když otěhotním a budu na mateřské? Co se stane potom? Co když mě odmítne pomoct finančně? Co když mě v tom nepodpoří? S tímhle pocitem spolu žijeme v oddělených kasách. Ve strachu, že když budu v nouzi, zůstanu sám. A tak se k tomu druhému cítím připoutaný násilím, protože musím, co když ho budu v budoucnu potřebovat. Není to připoutanost srdce, protože chci dobrovolně. Je to hmotná závislost. A neposiluje důvěru, protože je v ní strach. A stačí tak málo. Hodit peníze na jednu hromadu. Zkuste to. Uvidíte, jak se zlepší komunikace a jak se prohloubí důvěra. Vy to zvládnete a já vám to moc přeju.